Už je konec? Ne, to je předehra. Takže začátek. Everybody boogie boogie, everybody boogie boogie. Bílá kryška myška vidí stále před očima samé lidi, samé lidi, samé lidi. Samé lidi. Bílá myška opilá, popřeně před sebe civí. Bílá myška na mol zbytá. Velice se tomu diví. No, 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 no. No, no, no. No? No, no. No, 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 no. Kéž by byla, nebyla. Kéž by byla. Everybody boogie boogie, everybody boogie boogie. Dali jsme jí do pastičky slaninu a na slaninu kapku džinu, kapku džinu, kapku džinu, aby sousto zapila. A teď chudák v pasti leží, děsí jí přízraky lidí. Uhází. Které v delíriu vidí. Nechoď, pojď sem, pojď to dospíváme. Ano. Kéž by byla, nebyla. Ale to je jiná opera tohle. Já vím. Kéž by byla, nebyla. Everybody boogie woogie, everybody boogie woogie. Nechci vidět, jak se trápí, obraz jsem si zapomenul. Proto piju, proto piju, proto piju ze všech sil. Na zdraví té myšky piju, tak dlouho až v delíriu. Deset jiných myšek vidí. Jsem moc zvědavej, co řekneš teď. Ubohá rusalko bledá. No ale že je to z jiný opery, z prodaný nevěsty. Ne, kdo jí prodal? Vodník. Ne, od koho? Vodník. Moment. Já myslel od Dvořák a. Už nechceš nic vědět, jo? Nebudeš se na nic ptát. To mě stačí. Ani o tom, jak byl umazaný na zádech. Kdo? No, Blodek. Blodek byl umazaný na zádech? Co umazaný? Ten byl špinavý. Přímo. No, a oni ho chtěli očistit a on říkal, to nechte, to já sám operu v studni. Hergo, to je hlas. Je materiál, co? Ty by si se s tím snad mohl i živit.
Jo. No to si ani nevěděl. Už budeme pokračovat, jo? No teď už no. Vlastně už chybí jenom... Kéž bych se byl neopil. Kéž bych se byl Kéž bych se byl neopil. Pilarová. No, po kapce džinu. Jsem okouzlen. Cože jste? Jsem okouzlen. My taky. Tuhle písničku jsem měla ráda, když jsem byla ještě takhle malinká. No. To snad ne. To, to já. Jak to myslíte? No ne, jako Valda chtěl spíš. Já jsem chtěl tím vysvětlit, totiž naznačit, že vlastně vy jste ještě nemohla být vůbec na světě. Když my už jsme to zpívali 500krát. A stejně vám závidím. Že 500krát? Že zpíváte. No ovšem, my zase vám závidíme, že už se drahná léta... Léta, letoucí. Léta páně, no. Dalo by se říct, tak že krásně se tak pohybujete. Půvabně. No. Tak se pohybujte taky. No, to u nás by to vypadalo spíš divně, že jo? No. U nás totiž co krok, to důvod k vypovědi, takže... Ale vy můžete zpívat. No, když můžete, tak zpívejte.